everybody, ok, ready. Je to tvoje, přijde na go. Dámy a pánové, předsedník Maciej Bielicki. Polsko. Rudá ta střecha. Je to zabiják. Stylová košilka. Všechno hraje. Z Ostrava, doufám, že si dělají poznámky a krásná videa do jejich portfolia, jak se dá jezdit perfektně na Harley. Ale žádná motorka, ty si ty drifty prostě nemá takové, to je tady to. První motorka, na které vidím dokonce i světlo. Není motorka, je to baby. OK, sorry. Your time is over. Tak to byla opravdu krásný znak, příjemná ruku. To je slideshow.